Objednej si Sir Jakariho merch. Dělat, kdyby ti před dveřmi nechal někdo dítě. Už se nevracej, kurva! Jak se máš? I am happy today. Jaké je u tvoje počasí? Very good weather. A kdy budeš na Mineru? Řekl bych, že asi nemám úplně šanci sám dostat. Plánuješ se někdy odhalit? Těch těch otázek, jestli se někdy odhalím, tam bylo fakt hodně. Takže pro ty, kdo to ještě neví, tak jsem se odhalil na Instagramu. Takže pro ty, kdo to nevěděl, tak mi tam přidáte určitě follow. No a sponzorem dnešního videa je hra World of Warships. World of Warships je hra plná zábavy a má také super grafiku. Je to pořádná týmová mořská zábava, která ale vžaduje mít skvělou strategii pro vítězství. Ve hře je přes 400 historických lodí, se kterými si můžete drandit po moři. Svoje lodi si můžete upravovat podle toho, jak se vám zlíbí, a jsou inspirovány loďmi z 20. století. Ale to nejlepší na tom je, že když se přihlásíte přes odkaz v popisku, tak dostanete odměny v hodnotě 25 eur. No a to je 200 dublonů, dvě skvělé lodě, na 7 dní premium a 2,5 milionu kreditů. Takže pokud máš rád lodě a vodní bitky, tak si myslím, že by ti tady ta hra určitě neměla uniknout. Sám za sebe doporučuji tady tu hru si vyzkoušet úplně každému. Je dost chytlavá a myslím si, že vás bude určitě bavit. Tak na co ještě čekáš, link máš první v popisku. Natoč IRL vlog s tvýma kámošema. Ho? Nádherný jsi. To měli kameru a ty... Je tam nebo ne? No, je tam, vole. Budete kamerovat moje jídlo? Burger. Já budu ti kamerovat moje jídlo. Psych! Jdám Gajry, jakože na video. Co kde se vyjá kámo? Jsi tady? Já jsem byl nejde, byl jsi někde? Já ne. Prosím tě. Co to je? Prosím. Ne, hračka to. To je taká hračka, ty mám to. Why are you gay? Vlogerka, jak se to jmenuje? Posílám všem pusinky, můžete mě sledovat na Instagramu, Strajsová Anke. Ježi, ne, to tam právě musíš dát. Musíte mě sledovat na Instagramu, Strajsová Anke. Ne. Díky. No tak to vůbec, já jsem tak vlogerka, kámo. Ty na mě všichni šumějící trampé, ale... To víš? Dejte like, odběr a mě to ani nějak nevadí, že teďka na mě všichni šumějí. Tady, když půjdeš fakt. Aha. Za náma jsou takový dva skeletoni, kdyby jste věděli. So much! Best friend! No, uběhli jsme nějak 5,10 zatím. Za jak dlouho? Jen za 30 minut. Nebo míň, my jsme tady vlastně stále mega dlouho. 5 kiláků za 30 minut. Jo, to je málo. Jakože jsme pomalý? No asi jo.
No, to nedávej, vole. To nedávej, vole. Pak nedávej, do... To je fakt pojem málo, ne, nebo není jenom to v pohodě. To ujde, ne, ty vole. To ujdeš, ne, za pohodě, to děláš, vole. Jenom hladě. Dobre, no, jako... to je frérko. Čím to tady má? Jo, myslíkáte mi pájet, to je kopřiva, ty vole. Jo, jedno v hlavě mám kot sobě. Ani chtějí jít, no. Kolik to stojí? Máš 10 korun? Jo, možná jo. Já mám taky. Dostanete vy čil, čil, klid, dostaň. Bullshit, jo. Klid, klid, klid. Čo ona má bez oči jak Naruto? A jo, vole. Ještě takový ty, ale takový taková čára, víš? Ale já to neumím, já se bojím, že myslíš, že jako měli reakci tvoji spolužáci na to, že jsi youtuber? Nevím vůbec, o čem mluvíš. play.survival.games.cz. Vlastně šrafku, to si teďka pamatuju. Jo, máš Origo? Pojďme na Apexu. Okay. Jo, Joining World, aha. Jsem to. Jak se jmenuješ? Pojď, dalo by jedna. Vždycky jsem musel se zaslabit ještě. No, řekni něco. No. No, jsi debil. Jaký máš nick? Neptun, co za já. Neuček, to si můžete tu. YouTube? Kamo? Jsem ukradl účet asi. Cože? WTF? Ty natáčíš na YouTube? Ne. Ne, a proč tady český zoubíš, který má 35 000 odběratelů? No, nevím, kdo to je. Ty vole, nedělej se mě šoška. Pak natáčíš na YouTube? Hej. Co seš ty? Cože? Ale ty mě nesmíš. Počkat, fakt? Ne. Ne, what the fuck? To zní jako ty, ale nejsiš to ty, ne? No, nejsem, no. Ale. Myslíš, na tebe jak koukáš? Jo, vole. Počkat, co? Ne, to je můj kámoš, víš? Jsem mi půjčil účet. Asi p***am. A proč to nikdy neřekl? Tak jako, je to tajný. A Filip to ví? Neví to nikdo. A ty jsi to udělal na schvál a můžu mu to říct? Ne, řekni mu to řekni. Já jsem ti dneska chtěl říct, že chci začít natáčet na Twitch, ty vole, už jsem radši nechce. Vole, nečekal jsem, že Minecraft. Já hraju dnes s tebou, ty vole, ne, no YouTube, aha. Když jsem ukrat účet, ne? A co dokoukat? Kolik youtuberů si chytil do pasti? Děláš si videa sám nebo máš stříhače? Všechny videa si stříhám sám. Jak vzniklo jméno Zovíček? No vzniklo vlastně tak, že na základce jsem chodil do třídy s jedním klukem, který měl přezdívku Zoverax85. No a já, jakož jsem byl totálně originální, tak jsem se pojmenoval Zoverax.cz. No a vlastně s touto přezdívkou jsem docela dlouho hrál, ale po nějaký době se mi to přestalo líbit, tak jsem se rozhodl, že se přejmenu, no a vlastně ze Zoverax.cz jsem si to zkrátil na Zovíček. Kolko odběratelů chceš dosáhnout? Řekl bych, že asi u každého menšího youtubera je cíl 100 000. A u mě to není výjimkou. Takže tam dej ten odběr. Jak dlouho se znáš s Dotrem a možná i s Trospim? S Trospim se moc neznám, ale dozvěděl jsem se o něm tak nějak, když začínal, kdy mi vlastně o něm řekl Strang, což už je asi nějaký rok zpátky. No a s Dotrem se znám zhruba 10 let. Je odběr Fizimu. No a to by bylo všechno pro tady to video. Já děkuji, že jste koukali. A u nějakého dalšího videa zatím čus.